Taková byla stručná nabídka témat, připraveno je ale daleko víc. Ještě jednou hezký večer. Za 23 let úřady nevyřešily složitou kauzu hotelu, který vzniká v Brně-Líšni. Přestože stavební úřad vydal rozhodnutí o zastavení stavby a případ projednávali i soudy, majitel staví dál. Obyvatelé okolních domů nesouhlasí. Dalším stavebním pracím se proto rozhodli zabránit vlastními silami. Když nemohli zasáhnout úřady, zasáhli rozlobení sousedé. Zablokovali Líšeňskou ulici Nekleš a tak zabránili pokračování výstavby blízkého hotelu. Když odjel Nix, okamžitě si tady stoupil, abych nemohl pracovat. Takže mu naříčte, aby mohli projet nákladní auta do Michávače. Já mu nemůžu nic nařídit, když stojí správně, pane. Složitý případ řeší úřady už 23 let. Před rokem se jim zabýval dokonce Nejvyšší správní soud. Hotel v obytné zóně stále roste, a to i přesto, že jeho majitel podle Líšeňského stavebního úřadu nemá ke stavbě oprávnění. Provádím zde zabezpečovací práce, tady musí být podle znaleckého posudku hotový. Říká tomu zajišťovací práce a v rámci zajišťovacích prací postavil už další 2 patra a občané z té lokality jsou velmi znepokojení, kam až to může dojít. Místní kritizují majitele stavby hlavně kvůli nedodržení hranice mezi pozemky. Bojí se i o svou bezpečnost. V podstatě na našem pozemku stojí stavba hotelu. To není jenom na našem pozemku, ale všimněte si, že v těsné blízkosti ostatních pozemku stojí budova stejně těsně. Vadí mi tady kvůli bezpečnosti dětí, že vlastně ta stavba se nachází 2,5 metru od hranice bazénu a taky vlastně v případě pádu jakéhokoliv břemena nebo cokoliv by se mohlo stát, že to dopadne až na to dětské hřiště, že ta bezpečnost taky není tady zaručená. Podle starosty majitel nespolupracuje. Veškerá nařízení úřadu rozporuje a řeší přes soud. Tak získává další čas. Ta situace je natolik absurdní, že v podstatě státní orgány nemají přístupného pozemek, on je tam nepouští. Sice máme prostředky, jsou to takzvané donucovací pokuty, ale pán je stejně neplatí, takže mu je to víceméně jedno. Stavební úřad teď chystá novou verzi rozhodnutí o odstranění stavby. Vedení radnice doufá, že je magistrát schválí, ale titou kauzu tak uzavře. Jana Glózová, Česká televize. Podívejme se teď podrobněji na vývoj celé kauzy stavby hotelu v ulici Nekleš v Líšni. Před 23 lety začalo první řízení o odstranění stavby. Dosud situaci posuzoval nejen městský a krajský soud v Brně, ale i Nejvyšší správní soud. Žaloby majitele proti postupu úřadu soudy vždy zamítly. Vlastník ale i přes výzvy k zastavení prací stavěl dál. No a teď k černým stavbám obecně. Podle stavebního zákona jde o ty, které jsou provedené bez povolení stavebního úřadu nebo jsou s daným povolením v rozporu. Nejčastějšími postihy bývají nařízená odstranění stavby nebo pokuty. Obce často nemají prostředky, kterými by s černými stavbami mohly bojovat. Napomáhají jim ani časté změny stavebního zákona. Do toho se nám vyskytla ta judikatura, že obce nesmějí používat advokáty, respektive mohou používat advokáty, ale nikdo jim je nezaplatí. Když si ještě uvědomíme, že ti úředníci zodpovídají jenom do výše 4měsíčních platů, zatímco ta obec ručí celým svým majetkem a ty stavby většinou nejsou laciná záležitost, je jasné, že obce se příliš do těch soudních sporů pouštět nechtějí.